Zabýváme se úmrtím ženy v centru Plzně, kde se z největší pravděpodobností jedná o násilný trestný čin, který si převzali krajští kriminalisté. Žádáme všechny občany, kteří se kolem 15. hodiny pohybovali v Křížíkových sadech a mohli by nám pomoci objasnit tento případ, aby se ozvali na nejbližší policejní služebně nebo na linku 158. Thank you.